srdečně vás vítám u dalšího kola naší oblíbené soutěže Chcete být milionářem? A hned dodávám, kdo by nechtěl? V minulém kole Klaxon ukončil soutěž přesně v okamžiku, kdy jsme ji ukončili i my. Nuže, před námi je úplně nová sada soutěžících, pojďme si je krátce představit. Dušan Kandra přijel z Českého Krumlova, je v invalidním důchodu, hraje v kapele, dříve řídil autobusy. Renata Stránská je z Kopidlna, učitelka ve školce, zpívá a hraje na klavír. Eva Moravcová je ze Svojetic, právnička, rekreačně běhá, ráda čte. Karel Richter přijel z Mostu, je lešenářem, má rád fantasy a hraje fotbal. Tereza Němečková je z České Lípy, fakturantka, hraje na klavír, zajímá se o botaniku. Josef Havlíček dorazil z Hrabišína, je studentem, hraje šachy, sleduje dokumenty. Gabriela Ložičková je z Vnorov, manažerka, ráda tancuje, hraje tenis. Konečně Roman Suda dorazil z Prahy, je to test aplikací, hraje bowling a rád chodí do kina. Naše soutěžící známe, neznáme už jenom jediné. Kdo z nich se posadí za chvíli do horkého křesla proti mně a bude hrát o neuvěřitelných 10 milionů korun. Navíc, dámy a pánové, dnes tu máme jednoho speciálního soutěžícího. Pan Dušan Kandra z Českého Krumlova, který sedí na křesle 1, je nevidomý. Proto jsme mu připravili speciální monitor, který je pokryt fólií s otvory, aby mohl určit správnou odpověď. Váš úkol znáte, seřadit 4 položky ve správném pořadí, ale dnes prosím počkejte, já řeknu start, začínáme. Je to jasné? Váš úkol zní. Seřaďte chronologicky země, ve kterých se konaly poslední 4 zimní olympiády. Za A. Rusko, za B. Kanada, za C. Itálie, za D. USA. Začínáme hlasovat teď. Já bych hlavně ani nevěděla, jako, že se tam konaly, víš, na to, že... Ty já už nevím, jak to je teďka, ty. No, teď prostě. Jaké bylo správné pořadí? USA, Itálie, Kanada, Rusko. A správně odpověděli. Jenom Roman Suda za 2 sekundy. Molci. Ale fakt všechno. Takže vítejte, Romane Sudo z Prahy. Vy jste tester aplikací. Ano, přesně tak. Co to je přesně? Testuju software v jedné bance a hledám vlastně chyby, které potřeba doladit. Přitom jste magistr rekreologie. To znamená, že jste měl dělat animátora při zájezdech někde, nebo? No, něco takového. Vlastně správně bych měl lidi jakoby učit, jak mají správně nakládat se svým volným časem. Správně odpočívat. Odpočívat, aktivně odpočívat. Je tohle aktivní odpočinek? Dalo by se říct, tak zapojuje se u toho hlava, takže jo. Jaké jsou další vaše koníčky? Čili bowling, ano, kuželky a chodíte rád do kina? No, bowlingu se věnu už 18 let. Vy jste závodník asi. Ne, ani ne, spíš amatér. Jak naložíte s výhrou? Tak chtěl bych na nějakou dovolenou s manželkou, kdyby jsme jeli na svatební cestu, kterou jsme vlastně nestihli, tak asi takhle jsme to využili a pak vlastně... Vy jste čerstvě ženat, víte? No, je to pár měsíců. Máte i děťátko, synek má 3 měsíce. A kam by to bylo tedy? Tak malé divy, myslím, že by nebylo. Malé divy. No. Když vyhrajete víc, tak velké divy, jasně. No, jako byly lepší ty velký divy, ale i malý by stačilo. No dobře, a když to nedopadne tak dobře? Nedopadne tak dobře, tak asi zajdu na pivo. Dobrá tedy. Koho jste si přivezl jako svoji podporu?
za sebou kamaráda z vysoké školy, se kterým jsme spolu studovali. Dobrý večer. Jouda. To je taková kranska, ty vole. Vy se jmenujete? Martin, Martine. Kam to podle vás Roman dotáhne? tak 320 aspoň. 320 aspoň. Tak to už Jak to nemá smysl. to na ty Maledivy bude. Dobrá tedy. Pravidla znáte samozřejmě, víte. Zbývá nám jediné. Jakou variantu budeme hrát? Tu novou, ještě. Novou? Risk? To nápovědu. Riskneme to? Dobrá. Ty jsi využil vše? Odstraňme Jasně. druhý záchytný Chtěl bod jsem za to, 320 000 korun na 10. otázce. Ty vole, Co nám brání? Nic. Pojďme na to. Prosím první otázku za 1000 korun. Doplňte známé přísloví. Když ptáčka lapají, pěkně mu buď za A. Kývají, za B spílají, za C zpívají nebo za D říhají. No, tak já si myslím, že by to mohlo být Cčko. Označím C zpívají. Ano? Ano. Označme C zpívají. Je to tak. A jejich zpěv znamená 1000 korun pro vás. Pojďme na dvojku za 2000. Krevní podlitina od rákosky na zadní části těla uličníka se lidově nazývá. Buď za A tlačenka, nebo za B jitrnice, nebo za C uzenka, nebo za D jelito. Tak já doufám, že toto je to, abych nebyl pak za jitrnici, takže bych dal Gáčko. D jelito. Právě to dělám. Je to tak, docela určitě. Abyste nebyl za jitrnici. Máte 2000, pojďme na trojku za 3. Co teskně dělá řeka Niagara v textu stejnojmenné písně slýchané zejména u táboráků? Buď za A bučí, za B skučí, za C mručí, anebo za D hučí. Tak. Mohla by bučet, ale hučí. Dobrá, označme D. Hučí! Je to tak, témě hučí Niagara. No, na 10 000 jsem se dal na povědu, ale mrtká. Vy máte 3000 a jdeme na 4 za 5. Laboratorní výsledek rozboru krve se odborně nazývá krevní. Buď za A kresba, nebo za B malba, nebo za C freska, anebo za D obraz. No, mi se líbí to Dčko, tak bych ho tam dal Zase se znovu. vám líbí Dčko. No, Proč by to měl být obraz? prostě to je. Prostě je to obraz. Prostě Dobrá, je to obraz. označme D obraz. Je to tak evidentně. Krevní obraz. Pátá otázka za 10 000 korun je před námi. Ve které z těchto A hudebních to jsem byl skupin úplně píč. nehrál Vladimír Myšík? Buď Vůbec za ani A nevím, kdo to je. The Matadors, nebo za B Kroky, nebo za C ETC, nebo za D Blue Effect, ve které nehrál Vladimír Myšík. No, tak kdybych ho znal, tak bych to... Neznáte Vladimíra Myšíka? No, neznám. Tak já bych poprosil o nápovědu diváky. Nápovědu diváků v sále. Tady diváků. v Dobře, sále. přátelé, vemte si svá hlasovací zařízení, prosím. Ve které z těchto hudebních skupin nehrál Vladimír Myšík? Buď za A The Matadors, nebo za B v Krocích, nebo za C ETC, nebo za D Blue Effectu. Jako, já hlavně to, jako mně došlo, že Ani to typ musíš nemáte? fotit toho myšíka, Nemáte? který byl Ani třeba typ? v tom, Já ani pořád, jako Blue Effect, jako o tom jsem slyšel, ale zbytek ani neznám. Tak ani neznáte, dobrá. Tak si počkáme, co nám ukáže graf. No a názor diváků ve studiu je celkem úplně jasný. 70% z nich je přesvědčeno, že nehrál Vladimír Myšík ve skupině Kroky. 11% si myslí, že nehrál v Matadorech, 13, že nehrál v ETC,
A 6, že nehrál Blue Effectu. Teď je to na vás, Romane, přikloníte se k názoru? Já budu věřit divákům. Budete věřit divákům. Doufám, že si nedělají ze mě srandu, tak bych dal za B. Dáme za B. Za B. Označme Bčko kroky. Je to tak, samozřejmě mohli jsme tam dát to, co se někdy uvádělo, kroky Františka Janečka, ale to by vám bylo tím pádem úplně jasné, tak jsme uvedli jenom kroky. Dobře jste udělali, jste se spolehl na diváky. Otázka za 10 000 korun číslo 5 je vaše a vy máte první záchytný bod, horší to být nemůže. Pojďme na 6 za 20 000 korun. Ve které z následujících vět není pravopisná chyba. No a to jsem byl úplně prdel. Nepokaž to. Nebo za B, dej mě to. Nebo za C, pošli mi to. A nebo za D, zkus si to. Které z těchto vět není pravopisná. No, dej mě to, vůbec, jako nevím, pošli mi to, teď jako, nevím, jestli tam může být, pošli mě to, No, nebo čeština není moje úplně silná stránka, teda. Čeština. Teda pravopis českého jazyka. Co jste měl z češtiny? No tak vždycky jsem vykouzlil trojku, tak... Vždycky trojku z češtiny. Nepokaž to, tam si myslím, No že by ano, měl to říkáte správně, hlavně to nepokazit. pokazit. To bych řekl, kdyby bylo docela pokazit, tak by tam mělo být. Čeština v době internetu, No, to není To je důležitý, ani v SMS-kách, že? To je nová kultura psaní, že hroubky vlastně nehrajou žádnou roli. No, tak vypadá to na další nápovědu, ne? Co říkáte? asi to tak vypadá. Tak já bych poprosil jako z publika. Poprosil byste nápovědu diváka. Diváka z publika. Přátelé, kdo si myslíte, že znáte správnou odpověď, povstaňte. No a je to skoro, no není to zase celé studium, ale je to hodně lidí. A teď, Romane, záleží na vás, koho si vyberete, kdo na vás působí nejdůvěryhodnějším dojmem. Už jsme si tady říkali, pro mladou generaci pravopis není tak důležitý. SMSky a e-maily se píšou bez ohledu na pravopisné chyby, tak možná někoho staršího, co myslíte? Ale je to na vás, nechci vás ovlivňovat. počkej, tak Já jsem si vybral za koně, ty v vole. modrém tričku. To jsem myslel, A v modrém tričku. že v tu chvíli, Dobrá, ale dejte prosím. normálně mě odvezou, ty vole. Pánovi v modrém To je tričku. hrozný herda, vole. Představte se nám, prosím, a řekněte Jmenuji to, se kdo Dalibor jste. Bejda, jsem z Prahy. Ještě to jméno jednou, prosím. Dalibor Bejda, Dalibor, jsem jste z Prahy. A myslím si, že je to odpověď A, protože tam má být místo eš, tam má být žet. Nepokažl to. No, ale my se ptáme, Ale my se- ve které z Nebo- následujících vět není pravopisná chyba. Jo, My se ptáme na něco jiného, Dalibor. pardon. Vyzkoušejte si ho, Romane. No, Tu chvíli jsem myslel, že mě trefí, ty vole. Pokud odpovíte správně, 5 000 korun jako zvláštní prémie Bčko. vás nebine. Bčko. Takže Bčko. Ano. Bčko myslíte? Ale Romane, ptejte se proč. Z jakého důvodu si to myslíte? Proč je tam teda mě, jméno je? Protože místo toho mn je, tam může být my. To jsem, ty vole. Tu chvíli, ty vole, jsem normálně myslel, že se na to vyseru a půjdu domů, ty vole. Že myslíte Bčko? Že Ano, je to tam, tak. že tam není chyba teda. Tam není chyba.
Tak dobře, tak děkuju. Teda si to ještě heroin myslel. Můžete se posadit. A bylo to někdo nebo nebylo? No upřímně řečeno, Romane, si moc pán, kterého jste si vybral, na mě teda moc důvěryhodným to jsme dva. stylem nepůsobil teda. To jsme dva. Co teď s tím? Tak zkusíme 50/50. Zkusíme ještě 50/50. Dobrá tedy. Prosím režii, aby zmizely 2 nesprávné odpovědi. Tak nepokaž to, tam je určitě chyba, Takže vám to pomohlo? Ano. Takže za Za B. B. Bčku není pravopisná chyba. Ano. Jste si jistý, Romane? Mám označit Jsem si Bčko. Ano. Dobrá, potvrzuji B, dej mě to. Romane, vy jste si teď úplně jistý. Dej mě to. A víte, co říkal pan Dalibor tady? Vy říkáte, když to tak vystřelíte, řeknete dej mi to nebo dej mě to? Dej mi. Řeknete dej mě to? Já bych řekl dej mi to. Kdo tady říká častěji by si řekl dej mi to? Kdo si myslí, že dej mi to je častější? No většina lidí, že jo? Protože je to kratší. Většina z nás říká dej mi to. A vy si myslíte, že tam není chyba. Že je to dej mě to. No dobrá tedy. Je to takový oříšek. Vidíte, Romane? To je. Já Správnou odpověď se dovíme za chvíli. Vítejte zpátky ve studiu. Pan Roman přede mnou hraje o 20 000 korun a my se teď dozvíme správnou odpověď. Tak co myslíte, Romane? Odpověděl jste správně? I tady, jak jsme vám to říkal, dej mi to a ne dej mě to. Tak dej mi, to je spíš nespisovný, bych řekl. Že to je jenom nespisovný. Ne, já vás můžu ubezpečit, že je to spisovné, protože jsou dovoleny obě formy. Takže jste napravdu. Takže to dopadlo dobře. A Dalibor má tedy 5 000 korun. I když z jiného důvodu, než si myslel. Nevadí. Byla to správná odpověď. Nesprávný. To se v životě stává. Vy máte doma 20 000 a pojďme na 7 za 40 000 korun. Ve kterém městě strávil posledních 14 let Jan Amos Komenský? Buď za A v Lešně, nebo za B v Přerově, nebo za C v Amsterdamu, a nebo za D v Heidelbergu. No, ale víš co, teď říkáš, jako on tam sice umřel, ale teď jako jestli to tam pak strávil, ty vole, jako ty poslední roky. Víš, jako já jsem si říkal právě, jestli to jako není víc takový chyták, jako že jo, umřel tam, ale nežil tam, nebo žil tam, ale on tam umřel, prostě. A tam se vyschýzuješ, tam. Asi si zavoláme. Počkejte, tak rychle. Jan Amos Komenský, tak to s ním problém nemáte, i když třeba to není váš oblíbená historická postava. No, problém s ním nemám, tak jako nepotkali jsme se, takže No, žádný sporu nedošlo. Předpokládám, ale nejste si jistý, kde teda? To si nejsem vůbec jistý. To si nejste vůbec jistý. Jestli to bylo u nás, nebo v Holandsku. No dobrá,
přáteli, komu budeme volat? Tak zavoláme Radkovi. Radkovi. Spolužák, kamarád, kamarád. Prosím režii, zavolejte panu Radkovi. Dobrý večer, to je pan Radek? Ano. Dobrý večer, u telefonu Marek Vašů, to soutěže Chcete být milionářem. Aha. Aha. Dobrý večer, přede mnou sedí váš kamarád Roman Suda a hraje o 40 000 korun. Potřebuje vaši pomoc. Jste připraven mu pomoci? No, pokusím se, doufám, že nestamu teda. On určitě doufá taky. Pánové, pamatujte, na otázky odpovědi máte dohromady společně 30 sekund. Začínáme odpočítávat teď. Čau, ve kterém městě strávil posledních 14 let života Jan Amos Komenský? Za A v Lešně, za B v Přerově, za C v Amsterdamu nebo za D v Heidelbergu? Co myslíš? Kde umřel Amos Komenský, jo? Kde strávil posledních 14 let? Amsterdam. Jsi si jistý? Dobře, tak jo, díky. Co? Čau. Teď ukázal do komputeru. To jsme tady dlouho neměli, vám řeknu, aby si byl přítel na telefonu jistý. Protože vždycky většinou se dozvíme, no já myslím, že je to C, ale teda nevím to jistě, nebo nakolik seš si jistý, no nevím a tak. To tady nevídáme často. Má dobrý rozhled, takže Má dobrý rozhled, čili mu věříte. věřím. Mám Takže- označit C v Amsterdamu, C Amsterdam. i když vy vůbec nevíte. No, já jsem si jak myslel, že to bude v Holandsku. Takže, A pokud v Holandsku, tak to je Amsterdam no, správná volba. Čili mám označit C. ano. Dobře, označme C v Amsterdamu. No tak nejenom pravopis. Vám dělá potíže. Já jsem celkově jako problémový. Ale odpověděl jste to správně. Ale i s tou geografií je to tak. No, a teď jestli to může být další otázka, no. Je to správná odpověď. V Amsterdamu, dokonce v Holandsku, má svoje muzeum. Víte se tam někdy podívat, až vyhrajete tady hodně peněz. Pojďme na osmičku za 80 000. Které z uvedených děl napsal To je prostě vole na schvál. nebo za A. Neobyčejný život, To už jsem se nebo tam za byl B. zase. Povídky, nebo za C. Továrna na relativno, nebo za D. Válka z čolky. Které z uvedených děl napsal tentokrát. Ne, nenapsal, nebyl, ale napsal. Čili která z těchto 4 možností je správná, kterou knihu skutečně napsal Karel Čapek. No, Co literatura? no, Zase další nešálek leží nekávy. tak to patří k té češtině, tak Kdo patří k té češtině, Tady tak se to taky ne. takové křady. no. No a on, že by No. se vydral ty vole, Mám pro vás špatnou zprávu. Už nemáme žádnou nápovědu, přesně tak. Už je to skutečně jenom na vás. No, Právě, úplně se mi to nechce taky dát nevím, volit tu otázku, ty jo, a on, ty vole, to taky nevím. To tady typnu. Já bych podnikoval, že už musím jít. Tak, Tak skutečně nic ani z povinné četby tam neťukne. to už je strašně dlouho, co jsem měl povinnou čet. Že
Je vám 27, to není tak dlouho. To si můžu dovolit já říct, že je to strašně. Já jsem stejně ty čtenářský deníky mě už stažený z internetu, takže jo. Internetová generace. No? Jo. Je to pravděpodobnost 1:4, to je 25% šance na výhru. Která jiná soutěž vám to dá 25%? A 75 na prohru zase. Jak se na to díváte, jestli je sklenice z poloviny prázdná nebo z poloviny plná? No, už mám tak poloprázdnou. Už máte do... Už je to přes čáru. Já to asi nebudu natahovat. Já ukončím hru. Vy ukončíte hru. Protože tady to opravdu nevím. Se spokojíte ze 40 000. No, Spokojím se teda jsem to otázku pak jako od ty No 10, to, pak ty Maledivy, Ale aspoň třeba tam Amsterdam. No, tohle, na Amsterdam to dá. jako mám se víc neví. Takže končíme. No, ale ono tak... Dobrá, končíme hru. ale jako tohle prostě nešlo jinak zahrát, ty vole, to prostě nebyla šance něco z toho takového lepšího, jako. A ještě tam dostal Já takovýho gratuluju, koně, ty vole. 40 000 v Amsterdamu, to je na hezký pobyt, Jo, tak víkend by to mohl. včetně návštěvy muzea Jana Amose Komenského. A zahrajeme si naši oblíbenou Co by kdyby. Co myslíte, co? Já. Měl jste nějaký tip určitě? Asi Cčko bych typnul. Cčko. O, Že Karel Čapek napsal továrnu na relativ. jako je to asi taky jediný název, co mi trošku něco říká. Slyšel jste někdy o knize Továrna na absolutno? Aha. To vás spletlo. No. A udělal jste dobře, že jste skončil, protože Karel Čapek napsal trapné povídky. Máte 40 000 korun. Já vám blahopřeju. Až na svou cestu. Chce